I chladné oči. Tak se jmenuje název nejnovějšího románu spisovatelky a novinářky Scarlett Wilkové, kterou dnes vítáme v Domě knihy Knihcentrum. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Scarlett, představte nám svoji nejnovější knihu. Proč vlastně název Ty chladné oči? No, ona ta je hrdinka, která pochází z Ruska a během druhé světové války se vlastně složitými různými způsoby nakonec usadí až tady v Beskydech. Je taková trošku potvora, nesympatická, ale je velice krásná a takové typické jsou pro ní její modré oči, které působí možná trošku chladně. A ona je taky taková celá chladná, tak jsem si myslela, že to bude asi výstižný výraz. Jak jste naznačila, děj románu probíhá v době druhé světové války, nebo začíná ten děj v době druhé světové války. Popisuje okupaci Smolenska nacistickou armádou. A já bych se chtěla zeptat, proč jste si vybrala právě toto téma? On je to vlastně začátek, ale to hlavní téma toho románu jsem se pokusila nějak zkusit popsat, jaké to je, když se člověk probudí jednoho dne v zemi, kterou obsadili cizí vojáci. Kdy vlastně se dostane do takové té situace, že musí volit mezi tím vlastním pohodlím a tím způsobem života, jaký znal dosud, a nebo se tomu nějak postaví, zachová se nějak hrdinsky za cenu vlastně, že ale ohrozí třeba své blízké. A myslím si, že to téma je vlastně aktuální v jakékoliv době a je úplně jedno, jestli jde o druhou světovou válku nebo rok 68, kdy zase šlo o sovětskou okupaci tady. Takže vlastně tohle to jsem zkusila popsat na příběhu takové obyčejné mladé holky. Vy spolupracujete se společností Postbellum, která provozuje paměti národa. Povězte nám něco o této činnosti, jak jste se k tomu dostala a jestli to třeba přispělo právě i jako inspirace k tomuto románu. No, já vždycky říkám, že kdybych neměla to štěstí a nezačala pro Postbellum pracovat, tak bych vlastně nikdy takové knížky nebyla schopna psát. A myslím si, že i můj život by byl takový nějaký prázdnější, protože to jsou neuvěřitelná setkání s lidmi, kteří měli fakt osudy, které my si nedovedeme představit. A myslím si, že ty osudy těch konkrétních lidí jsou mnohem zajímavější než ty fiktivní, než ty románové. Mm-hmm. A právě ta paměť národa mě k těm lidem přivedla, dala mi možnost se s nimi setkávat. Začala jsem s tím úplně normálně náhodou, že jeden pán u nás na chatě, soused, začal vyprávět, že si pamatuje bombardování Drážďan. Mně to přišlo neuvěřitelné a on dopodrobna mi popisoval, jak to tam přežil někde ve sklepě jako malý kluk. Tak jsem ho natočila jako prvního a pak už jsem jich dělala možná stovky dalších. Mm-hmm. Knížka vyšla přibližně před týdnem. Jsou už během toho týdne nějaké ohlasy třeba právě i z řad pamětníků na tu knihu, že třeba něco z toho zažili, něco si pamatují, nebo s něčím souhlasí, nesouhlasí? Určitě, já třeba i sleduju hodně databázy knih, což si myslím, že je takový vlastně odraz toho, jak se lidem nějaká knížka líbí, nebo jaké na ní mají názory, ať už třeba i negativní. A tam se to teda zatím setkává s velmi, velmi pozitivními ohlasy. Vůbec mě vždycky udivuje, že někdo je schopen si knížku přečíst, něco o ní napsat, povídat si o ní, bádat nad ní. To je pro mě jako až čest, si říkám, že to někdo tomu věnuje svůj čas. Mm-hmm. Ty chladné oči nejsou vaší úplnou prvotinou románovou. V roce 2022 vyšlo Až uvidíš moře. Byl to taky bestseller a já se chci zeptat, jestli v tomto žánru, tedy v žánru knih, které se odehrávají na pozadí nějakých skutečných historických událostí, chcete dál pokračovat? Nebo jestli třeba už máte něco rozpracováno? Já jsem si právě říkala, že zkusím udělat něco úplně jiného. A vždycky říkám, že mě moc nebaví číst knížky, ve kterých lidé se tak nějak patlají ve svých pocitech. Takové ty knížky ze současnosti. Takové to, když žena rozebírá na 40 stranách, jakou měla depresi, když vezla dítě do mateřské školky a podobně. Přeháním samozřejmě, ale myslím si, že těchto knížek je hodně. A vždycky jsem říkala, že mě nebaví a že mám radši ty velké historické ságy a romány. Ale teď jsem ve fázi, kdy si říkám, že už jsem ty dva zkusila, takže bych zkusila něco takového ze současnosti. A jako mám, v podstatě mám hotovo. No, výborně. Tak já vám moc děkuji za rozhovor a budeme se těšit. Já vám moc děkuju.